Vítejte zpět, přátelé, u další epizody. Jsme v Majule, hodil jsem si na level, potřeboval jsem tu duši toho posledního bose, co jsme zabili, a dal jsem si to do statistik, aby jsme víc čarovali, aby jsme víc ubližovali, aby jsme měli zkrátka větší damage. Koupil jsem si tady ještě ty malý oranžové výhonky, nadal jsem si tady to podcení, poněvadž jsem si řekl, že si ještě ukážeme, jak jsme v tom minulém díle, jak se tam správně zvedají ty předměty. A tady jsem zapomněl, ještě tady od toho ohniště se vydáme, ještě to tady proběhnu, tady jsem zapomněl na jednu skrytou místnost. Takže v rychlosti si to tady projdeme. Tady to budu muset oběhnout tedy. Bohužel. Udělám kličku, jo. Abych ho zdržel, tak. Vlezeme nahoru. Tak, tady se vydáme doleva. A tady totiž, přátelé, tady vpravo za rohem, tady je skrytá zeď. To jsem vynechal. A zde najdeme skvělé zbraně. Velemeč černého rytíře. Wow. A jsem to zase odklik. Co to bylo? Tady máme velemeč. Velemeč a něco. Jo. Počkej, velesekera z černého rytíře, ještě něco tam bylo. Ježiši. Jsem to skipnul. Ochranný zvonec? Asi? Jo, to je možný, no. Tak. Jsem to zase uklik. Tak, tam máme ještě mistra Lizarda. Toho bych si chtěl jít teda taky jako zabít. Ještě, tak to tady zkusíme. Tak a pak si tady k tomu něco ještě povíme. Takže. Tady si na ně počkáme, až bude na té platformě. Tak, je tam pustíme oba dva. Takže přátelé, tamhle vzadu nad mojí hlavou, tam je ten Chaos Storm, což je kouzlo pyromancerský, že jo. A nejlépe tady se vyrachtat v té vodě, buď to bude jeden způsob, anebo tam na druhé straně, jak když jsme sem přišli do té arény od toho ohniště tam ze spoda, od toho prvního, tak tam se dá vložit do toho ten zámek, ten parovský, a tam se vám naplní bazének vodou, v který když se chvilku vykoupáte a pak sem doběhnete, použijete i to podcení, i tady ten oranžový výhonek, tak si tam v klidu pro to kouzlo dojdete. Jo, já bych se teďka tady pokusil, já si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že když půjdu tady takhle potom a tady to spustím dolů, jo, tak ten lizard uteče, to je bohužel špatné zjištění, my ho chceme totiž zabít, to znamená, já se tady vrátím k ohništi. Že asi nejlepší tady udělat to tady odsud. Tak. Zase si to jenom v rychlosti. Zase si to oběhnem. Nevím, jak to tady jinak. Jinak to urychlit nejde.
Protože zase tam bych se musel vracet, tam je ještě to jedno ohniště, ale tam bych zase musel jít přes ty enemáky. Ono to vyjde asi na stejno. Časově. Tak, kucí nás netrefili. Jsme si dali trošku parkourek. Jsem si ublížil. A tady si zase přehodím kamínky, tyhle budu šetřit. Tyhle velký, tak. Už mi nabíhá. Tak. Tak. Je on umřel, ten lizard. Aha, vidíte to, leží tam ta věc, takže on umře v té lávě. To je taky dobrý zjištění. To je taky dobrý zjištění. No jasně, že netrefí. Tak. A já to zkusím teda projít tím, že tady teda dám si to pocení. Kouknu, jak máme prstínky, máme dobře. To jsem si pořád nechal, tak dám si víc těch kamínků, jo. Zvednu to? No, nestihl jsem to ani zvednout. No, takže a tamhle vzadu je ještě jeden předmět, no, pro ten jsem mohl dojít, já za těma schodama. Tak, takže vidíte sami, že tady je to prostě jako strašně daleko, jo. Takže ukážeme si to asi od toho druhého ohniště rychlosti, tady teda od toho úplně prvního. 12 000 nám tam zůstalo, no, tak snad o ně přijdem. By byla sranda. Tady pod těma schodama ten jsme si už vzali, to jsme si ukázali. Já nevím, co jiného bych si na sebe měl dát. Ježiši, jsem na něj úplně zapomněl, že tady je vlastně tenhle bázen. Tak. Takže dám si resist, dám si plnu potu, jo, tady uděláme roll. Tak, prostě daně se musí platit. No tady je to prostě takhle, že musíš jakoby přeskočit na tu jednu, na tu půlku. Pak. Tak, dám si. Ne, odložit. Teď nemůžu použít effigy? Jo. Kamínek. Ups. Šutřík, ještě další, jo, dám si a jedem.
zvednu předmět. Ohniště asketu pro šťáčkovo koření, tady, no a můžete si to zkusit skočit zpátky, nicméně já použiju raději humbounu, to bude lepší. Tak. A pak tady ještě, co bylo vlastně to ohniště, tohleto, to druhý. Tak od toho si to taky ukážeme, tady. Tak a v podstatě dáme nad molí hlavou, co vidíte vzadu, jo, tak tam je, tam se dá ten zámek, tam se to napustí tou vodou, v ní se vykoupáte v té vodě a doběhnete si tam dozadu, použijete ten mech červený, co jsem měl, plus to pocení, dáte si třeba kamínek a vyzbíráte si tam ty předměty, jo, co tam jsou, protože ono totiž tamhle ta voda vzadu to rapidně zvedá právě rezisty na oheň, jo. A pak vůbec strašně pomalinku to ubejvá. A pak tamhle dole ještě pod mojí hlavou, tam je ještě jedna truhla a tam je štít dobrý, který má dobrý rezisty na oheň. Takže si to tady, kdo chcete, můžete klidně vyzvednout. A my si uděláme teďka porteček rychlej tady na začátek. Na začátek. Jo. Přesně tak. Takže tady jsme si ukázali, řekli jsme si, jak to tady sebrat, já to nebudu se tu teď zdržovat. A jelikož jsme si tam pozbírali nějaký ty větvičky jorský, že, tak si tady budeme moct jít právě otevřít tuhle tu kejvu. Tady dalšího poutníka oživíme. Tak, tady budou takový ty žabáci. Z žabáku padají právě takový ty dark. No jasně. Tref žabáka. Tak, tady se z nich dají farmit právě takový ty to kamení na vylepšování. Tak, žabáka sejmeme. Tak, to je další tady jako ta tutoriál kejva, že? No, mohl bych si tady zkusit dát na drop teďka. To máme tyhle ten zlatý chamtivosti, zlatý hadí prsty, ten chamtivosti, jo. Sakra, jsem ho nenahodil, tak. Tak, plus jedna. Tak, vystřílíme si tady žabáky, na který uvidíme. Nejlépe, poněvadž ještě tam za nima dolů skočíme. Plus tady týpka, jo. Aha, ty se nechceš nechat. Tak musíme bez targetu. Tak, je tady ještě jedna žába. Tak. Hotovo. Je to pravda, střep lahvičky je stusu, hepčík, zdraví pižďulíne. Tak, tady si dáme žebříček. A jinak jsme si to tady všecko prolutili. Tyjo, nic nám z nich nepadlo a jinak se to tady zná. Tyjo, teď nevím, jak se ten shooter jmenuje, Dark něco. Můžeme to tady z nich zkusit. A, dobrý den. Tak, tady v první řadě si půjdeme odevřít shortcutu. Možná budeme mít invade. Jsem úplně jistý. Tak. Tady si vyzabijeme tyhle ty. Jo, tady na to pozor. Tady je ještě jeden za rohem, jo.
vpravo, až tam sejdem dolů. No, to jsem přesně nechtěl, aby mi ukousal hlavu. Au, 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 au. Jak se mnou mrsknulo, tak nevadí. No, já jsem myslel, že ho stihnu ustřílet, než tenhle ten přijde. Takže asi si nejdřív sejmeme toho vpravo. Jo, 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 jo. Smrt. Byla to smrt. Ale poněvadž máme shortcutu, že? Dám si zase effigy. Máme dost. Human effigy. No, to dá týpka na ránu, tak paráda. Paráda. Tak. Jo, a tam toho, poněvadž jsme ho zabili v tom kole prvním, tak oni se tady pak nespawnujou, když je zabijete. Tak, tady se nám objeví náš starý známý, že? Jo. To je nebezpečný, že? Jo. Jsem dead. No nevím, no, mi přijde s tím puklařem se mi mu dává to pery jako daleko líp teda. Takže dáme si tam zpět pukléř. Já mám spoustu super skvělých štítů, tyjo. Dáme si tam pukléř. Jo, tady si zase hodím zpátky. No, nebo počkej, nechám si to. Vydrž, zkusíme si tady zabít nějaký žabáky. Ještě tady se dá právě popnout ta mince. Jste otravní žabáci. A že by z vás něco spadlo? Nic. Já jsem chtěl právě, co z nich padá. Tady se to z nich právě chodí farmit. A? Jo, půlnoční kámen. To je ono. To je přesně ono, to se nechtěli. Půlnoční kámen z nich se nafarmí. Hele, další? Kdy nám padl další? Ano, ano, půlnoční kameny, další jo, kámen dračího ohně, hned se na ně podíváme, přátelé, to je docela dobrá, právě, tady, kámen dračího ohně, půlnoční kámen, jo, ten právě potřebujeme, abychom si mohli vylepšovat zbraně tou temnotou. Tak, popnu si šutr. No,
Dám si znova effigy. Jen konzumujem, pěkně, jen konzumujte, přátelé, tak. Pukléř. A jede. Roll. Hop, kamínek. Pich, pich, pich. Dobrý, stačí. Fuf. Pich, pich. Sakra, se mi nepodařilo mu dát to pery teďka. Pich, pich, pich. Jo. Stál. Yes. A dostali jsme jiskřivý titanit. Sláva na zdar výletu. No? Ale tamten, co jsme ho dávali předtím, jak byl potom bossovi, tak ten byl daleko těžší a obrněnější. Tak přátelé, tohle, když dáte proskoumat tenhle kofin, tak v podstatě nedělá to nic jiného, než že se změníte, prostě změníte si gender pohlaví, jo. Nic víc to nedělá, prostě vlezu do toho jako chlap, vlezu jako ženská. Tak, můžeme se vydat tady zpátky, poněvadž my si tady ještě... vylezeme nahoru a vyhodíme si tady po jednom kousku věci tady do hnízda, právě co jsme si pozbírali ty... Tady, ano, ano, tady máme 7, jo, takže... Ne, použít! Odložit, odložit, 1, jo, ano. Odložit, 1, ano. Odložit, 1, ano. A, ano. Odložit, jo, po jednom to odkládám. Nedávám to jako všechno, ne. Odložit, tak. Odložit, ano. Tak, tady mám tyhle 3, odložit, ano, odložit, a ještě 1, tak. Tohle to tady možná... Jo, tohle to taky tady odložíme teda. A 1, a 1 si asi nechám. Tak, stačí. Tak, a teď si to tady můžeme pozbírat. Tak, co nám dali? Šerý kámen. Starý světský kámen. Surový kámen. Kámen dračího ohně. Krvavý kámen. Jedový kámen. Samý na upgrade. Duše pyšného rytíře. Blízkavý kámen, další surový, bílý prsten, deska titanitu, povolávačův trojzubec, tak to je, tak to je úplně nejvíc, tak to si děláš srandu, já chci hrát s trojzubcem, ukáž. No jo.
Give moves. Tak přátelé, tak super. To znamená jenom jednu věc. Tady to máme vyřízený. Zaběhneme si zpátky k ohništi a letím do Majuli. Teda, protože tohle, jo, to je úplně úžasný. Jsem nečukal. Že by to bylo tím, že mám ten prsten nandanej, ty chamtivosti. Všechno je možný. Všechno je možný, člověče. Tak, ano, a tady jsme dostali, to je von. Převezmeš vzhled přízraku, jo. A sem vypadám jako, jsem jako koop, jako přízrak. Tak, to je dobrý na PvPčko, třeba si myslím. Tak, a my tady máme tenhle plus jedničkovej, to znamená to, to zbraně nám budou víc nakládat. A koukneme se teda na ten, já si ho zkusím nandát. Sice to má menší damage, ale to je jenom proto, že... Ukáž. Zajdeme si tady za mistrem kovářem. Posílit zbraň. Schválně, si na to budeme vůbec mít. Ještě. No super, na plus 7. Hruda titanitu nám chybí jedna, ale to vůbec nevadí, máme to na plus 7. Ty bláho, to jsem teda nečekal. Pich. Ještě jak se to zatočí. No, tak to mi snad ještě ani nikdy nepadlo, to je bomba. To mám velkou radost. Děláme ještě jeden rychlej tady za mistrem rytířem, teda kovářem. A vůbec v té dvojce jako je spousta taky zajímavých zbraní. Jako opravdu to pecka. Tak a naplnit zbraň zkusíme. A když teďka naplníme, co když ji naplním temnotou. Jo, můžu naplnit temnotou. A vidíte, půlnoční kámen, jo. Takže se půlnoční kameny se farmí z těch žab tam, když potřebujete temnotou. A tady ty šerý kámen, ten nám tam taky padnul. Ten si zatím skovám, ten si potom dáme na hůlku, s kterou chci hrát. Ale v každém případě, jo, já tam chci temnotu, jo. Tak. A teď máme prostě úplně OP zbraň. Hurá! To byl Pišdichův prostě vítězný tanec. Hurá! Wow, tyjo. Tak, mám radost. Úžasné. A přátelé, uděláme si porteček tady na hlavní věž. Tady. Jak jsme se poprvé potkali s babkou a půjdeme tam dolů, co jsme zabíjeli toho Gianta. No prostě. Tady už pro nás nejsou žádný ty. Žádný ty animáci. Sjedeme si tady dolů, jestli si vzpomínáte, tak tady jak se šlo do boss roomky. Pic. Tak tady si můžeme otevřít dveře, protože už máme železný klíč.
A tam jsou žabáci. A poněvadž my jsme chytrý, tak si tady povoláme mistra šermíře Lueta, který nám tady zde pomůže. Tak, ahoj Luete. Jo, zbraň chytnu obouručně a držím. A to dáme, přibafujeme. Tak, teď v první řadě jdeme zničit. Jo, ty jsi mě lízla. Luete, dej. Pozor na lizárny. Tam si hýloček. Luete, ty jsi živá. Vidíte, tahle věc je hodně mobilní, jako. Ty jsi ho olízla. Luet je prostě mocný, má prostě kupici štítů a nebojí se. Hej, chyť to obouručně, tak zatancujeme si. Tak, a jdeme zabít žábu. To je krásná zbraň. Yeah. Luete, díky a zde, přátelé. Rebelův veleštít a těžký železný klíč. Ten jsme chtěli ukláčený lokál. Tady vidíte, tady je ta ulička, tady už jsme byli, tady to známe, že tam teď ale nejdeme. Poněvadž si to tady ještě doprolutíme. Tam bylo doleva do dveří, tam jsme si sbírali ten náš první ohnivý meč, že jo. Tak, konečně mám svoji zbraň. A ještě jedna vpravo, jo, bacha, plivou v obě, jo. Luete, ty jsi teda, ale tankuj. Dělej. Musíme ji zabíjet na range. A Lueto tankuje, ty jsi živel. Luete, pěkně přede mě se postav. Si dáš ty heal, ne? To je v pohodě. To je dobrý. Yes! Ano, žabák je po... Tam si radši tady ještě tohle, no. Tak, zabereme si po žabákovi. Ano. Yes, děkujeme za help. Tak, easy mode activated. Prsten s ohnívým krystalem plus jedničkové, jo. No vidíš. Takže ještě lepší rezisty na oheň teďka. Sokolí prsten. Hej kámo, ty jsi to vzal kde? Ty jsi sem spadnul, vodníkač ze zhora.
A přežil si to. To je neuvěřitelné. Přátelé, tady do těch dír nepalejte, prosím, pěkně. Tak, koukneme se prstínky, co jsme dostali. Voila. Tak, máme, co máme nového? Tady, sokolí prsten. Zvyšuje dostřel šípů. A ještě jeden prstínek jsme tam našli. Který to byl krom... Jo, tady. Tady. Prsten s hřímajícím krystalem plus jedničkovej. Tak. No, já myslím, že máme pěknou sbírku prstenů. No a přátelé, a můžeme se odsud vydat pryč. Nejlépe, můžete jít nejlépe, odkud jsme přišli, tady se jako vrátit zpátky, že jo, tam takhle vyběhnout potom žebříčku. No a já asi použiju, máme 5 homebounů, no tak já budu šetřit teda homebounama. Takže asi nejlépe sem na začátek do chodbičky. Tady si vyjedeme výtahem nahoru. Trojzubec se nám... On se hrozně, jak používám ten spell na tom, tak se hrozně poškoduje. Ale nevadí. Poněvadž my si tady doběhneme k ohništi. Tak, já myslím, že jsem to prošel všecko. Co jsem teda chtěl. Že teda, prošli jsme si to na tom začátku, tam jsme si uspendili ty věci, tady dolů jsme si našli jsme si ten další, ten klíč, který ten budeme potřebovat, tady tenhle ten těžký železný klíč. Ano. A to znamená, že v dalším díle budeme pokračovat, tady už to máme prozíravě otevřeno, pardon. Jsem se překlikl, tady se portneme sem k tomuhle ohništi a přátelé, já se s vámi loučím a uvidíme se příště, tak zatím čau.